Takže čau lidi, zdraví vás Helios u vítacího videa na můj druhý channel. Jedná se o MC Studio Chest. Můj minulý kanál je CZ Lord Killer. Tam se budou odehrávat jenom videa z jiných her, takže třeba například z Mafie 1, Portal 2, Doty 2, Borderland 2, Air Matche, Flat Auto, pak třeba Team Fortress, Trackmania a tak dále. A tady bude, počkejte, Minecraft, Technic Pack Tech Kit, Hardcore, Hack/Mine a podobně prostě. Ještě jsem možná někdy dám Deadcraft, to je vlastně Left 4 Dead, akorát že Minecraftový. No, to je asi všechno. A doufám, že teda přihlásíte odběr a budete se na mě koukat dál. Tak a minulý kanál budete mít pod videem. Já se s vámi loučím. Zatím čau.